Ahoj, David, EU-runner, měsíc září a video zpátky do formy. Tak přípravy na Alpy probíhají v plném proudu a teďka jsem v showroomu společnosti Dynafit, kde si budu vybírat nějaké vybavení sebou na cestu. Dynafit byl tak laskavý, že mě poskytne vlastně veškerý vybavení běžecký, co potřebuju. Tak se pojďte podívat se mnou, co tady mají. Za mnou je rakouský městečko Steyr a přede mnou Alpy. Tak uvidíme, jestli to zvládnu. Pokud jste viděli moje předchozí dvě videa, tak víte, že se mi přeběh přes Alpy nepodařil. Poprvé mě z Alp vyhnala voda, velká voda. No a po druhý na vrcholcích ležel sníh, takže jsem se brodil hromadama sněhu a vůbec to nešlo. Takže letos se mi přeběh přes Alpy nepovedl. A upřímně byl jsem z toho hodně špatný a přemýšlel jsem, co dál. Na týden jsem vypustil běhání a samozřejmě tělo, jak zjistilo, že má volno, tak se do mě hned pustil nějaký moribundus. Takže teďka jsem nemocnej. No, uzavřel jsem si to tak, že teďka si dám několik týdnů voraz, nebudu tolik běhat. Dám si nějakou kompenzační aktivitu a budu třeba líst nebo plavat, prostě dělat nějaký jiný sporty. Zkusím to znovu nastartovat. No a pak zřejmě budu pokračovat dál. Zkusím to zase v létě. Takže tenhle seriál bude pokračovat. Prodloužím ho asi až do léta a pak se o to pokusím znovu. No, každopádně, tentokrát to září bylo poněkud kratší a zas vám to vynahradím nikdy jindy. Takže díky moc za sledování, mějte se fajn a uvidíme se zase další měsíc. Ahoj!